Ach ja. Wie wollen? Růženě, oči vyškrabu na mou duši. I tu veselku mají mět jeden den a ještě před náma. Takovou veselku radši nemět. Nebul, vdávat se budeš a dost. Když už to být musí, tak hned. Ať není v ostudě ještě potom. No a co? Vy jste se taky vdávala až ve čtvrtým. Takhle ty mluvíš s matkou. Ti, nezlobte se, ale já už to nemám kam dávat. Ty mlčajes, mám to vynést praseti. Podívej se na sebe, jak vypadáš. Chudé seš na kost, jen tak pro starost. Neboštík tvůj táta by ti to řekl tak jako já. Ve městě svobodné, co tam můžeš od koho pořádného dostat? Kdo zůstal doma, neprohloupil. Podívej po kamarádech, vede se jim zle? Vy děláte, že je vám to teď jedno, mami. Ale počkejte, pak vám to jedno nebude. Však o tom mluvím, nedovtipo. Ta naše veselka musí být lepší. Teti. Tak. Prosím vás, už dost. Chlap má sněst kačenu sám. A něco ti povím, Slávku. Co ty jsi udělal pro rodinu? Co to jenom stálo peněz, ty škole a kdo ví co? K baráku jste za to mohli přistavět a ještě omítnout. Fouka tě mohl naučit i děda Hřebačka, když tě ta hospoda tak táhne. Jaká hospoda? Nic mě nepovíde, muzikant je kořala dřív nebo pozdějc. Ale teď je na čase, abys přiložil ruku. A jestli ty nepřijedeš zahrát Mařce s celou tou svou kapelou, tak seš černá vovca, pamatuj si. Ale teď s jakou kapelou, já přece hraju v divadle. Říkám ti, tady jde o rodinu. Když se necháš vidět, tak tě v tom městě uživíme třeba do soudního dne. Jináč... Černá vovca, vyber si. Jen jediná mě ženy krásná tvář, tak to jala, že snil se vlásky pár. Vzpomínám jen o někočí zář, jim vězí žití rozjala pasu. Tempo primo. Raz, dva. Jel na něj to čas, ten krásný vlád. Sedu. Kéž doufal jsem být milován, ošeno hvězdov na dva. A tak pánové, tady se přece nedá pracovat. Kdypak bych to postavil na večer, já na to nemám lidi. Tak tohle to není divadlo, to je blázinec. Červená. Jak to hraješ? A stůj. Jak to hraješ ty, prosím tě? Na červená. Zelená. Nemám je. Ale Slávko, není ti nic. A co, jak, co by bylo? Maslavlíka. Zelený. Ale Slávko, když už bereš takovej kšem, tak musíš pořádně po našem. No jasně, poučení hledej u odborníků. Vem tercku, jo? Počkejte. Hele, co kdybychom to dali ještě jednou, jo, od začátku? No, můžem. Jo, pojďte. Tak. Raz a dva a... Ten pětel kostel zajde, je ten
No to jsem strašně rád, pánovi, že jsem vás konečně slyšel rád naplno. No ale když jsme u toho, Karle, tam v Esduru, prosím tě pěkně, přece musí být B a ne A. No a v tom Beglajtu, tam je B7 a ne Esdur. Tak hoši, mautsta. No jo, má pravdu, je tam B. No je tam B, hoši. Mám takový dojem, že mě zachráníte. Karle, Lucí, tady! Tady, vážení, račte nastupovat. Kaličko. Když už jsme tady jak přece nepojde zpátky. Má to teplý? Jo, má to teplý. Má to teplý? Dobrý den. Vy jedete z toho funusu? Ale jde pak z funusu, dědo. Já škujám, takže taky jdete z toho funusu, když vidím ty instrumenty. Ne, že by mu nezahráli Františkovi, to zahráli, ale nezatroubili. Dřív teda se funus bez řádného troubení ani neobešel. Jo, chlapci. To byl hospodář. Ty koně. Jako pany. A mýval taky pěkný koně. Ale on, co je pravda, je pravda. No vidíte, no ani mu nezatroubili. On má kudrna odpoledne bez tak tancovačku, tak to vzal hopem, no. Jařku, chlapci, co kdybyste mu zatroubili vy? Už kvůli tam koním. No. Víte kterou? Jeden s muzikou, co? Dobré, od něj, Karlíku. Jaký byl funus? Dar mu mluvit. Všecko her, her. Počkej na mě! Počkej!
No jo, zase studený. To si vyříď doma s Fančou. Já jedu na čas. Počkej, tak ahoj. Počkej na mě, Sakulente, jeden, viď. Vysměch, ale nechal. Hop, děkuju. No, od jeden divoký, splašené. Nechal by mě tady a měl. Viď. Tak už to má za sebou, pravda. Váže. A že vy se ještě držíte muziky, dědo, jak regrut. No, bylo. A kam vy, mládenci? Na svatbu, teta, do Lužic. Tak na veselku. Ale na kterou? Oni jsou dneska v Lužicích veselky dvě. My se známe se Slávkem Hejátkovým. A to jo, no jo, ale příbuzní nejste. To ne, my jsme kamarádi. Ona ta veselka je pěkně na honem. A do výjezdní ne v obě. To víte, sokyně jsou to veliký. Ty nevěsty. Tak se teda trumfujou ve všem. I tu veselku musí mít obě v jeden den, jakože na tu. Už a ti ta kráva pryč, nebo se neznám. Když má nestra. Lukáš, tak pojď teda, pojď. Pojď. No pojď. Mohl nás zabít, blázen jeden. To už teď jezdí opatrnějc. Co loni přejel Drábkovi z Rudíkova tu kozu. Jeď, dojdu hůvnem. Mám to blíž. Na shledanou, vládenci. A děkuju vám za to troubení. Pojď. No pojď. Lucy, je tady ta svatba? Pravda. Jo. Za zákonitou manželku zde přítomnou slečnu Růženu Šimkovou. Ano. Děkuji. Rovněž vás, slečno nevěsto, se táži, zda si berete dobrovolně za zákonitého manžela. Jak dává něco do kopy Slávek, je to vždycky malér, to je jasný. Ano. Nyní prosím, abyste vyměnili svoje snubní prsteny a dali první manželské políbení. Můžeme? Kdy zavídávaj lásný čas, tu obživné háj v písni zas, kvítí kolzí díla. Že kouzlí raj, vítí kol cítí, láska, že kouzlí raj. Krásný bavný ten žítí maj, krásný bavný ten žítí maj, žítí maj. Dobrý je to, jsou tam. Ještě neviděla, tak ještě jednou hlavně hodně štěstí, Růženko. Děkuju vám. Děkuju. Holka zlatá, takový ave neměla doposavat žádná ze vsi. S tou muzikou marná sláva se teda vycajknová. No i když ona taky Růžena nende z baráku s holým zadkem, to pozval z kapelu, pozval. A já ti povídám, že jim ještě přidám na obývá. Já bych radil nerad, aby mezi náma došlo k nějakému nedorozumění. Co to? Muziku, to se rozumí, platím. I když, abych pravdu řekl, jsem ji nepozval.
A kdo teda? No já ne. Velice a srdečně blahopřeji. Trochu jsme vás asi překvapili, ale Slávek jinak nedala, tak jsme tady. Který Slávek? Který Slávek, tam se? Čevoň jdou k ucuckým hejátkům. Slyšíte? Až z města si kapelu pozvala. A ta kapela hrála na veselce mě. No jo, člověče, my jsme úplně na jiný svatbě. No na jiný svatbě. Tak to se teda moc krát omlouvám. Žádný omlouvání. Taková krásná muzika. No tak to musíme vám poděkovat. Pojď se napít kluku zlata a ty jsi zpíval skoro tak pěkně, jako nebožík Šácha. No co tady odívával procesní. Slyším, Mařenko, že ta kapela, co měl jako sehnat váš Slávek, hrála před chvilkou u Šimla. Co to povídáš? Osobo jedna přenešťastná. Kde je ten Moula? Těší mě? Nováček. Povídám, kde je ten Moula? No jo. Kde je Slávek? Tak snad dojede. Není přece malej. No malej ne, ale blbej. Roztrhnu ho jak žabu. Tati, zaplaťte tu kapelu. Když mi hráli, tak jim zaplaťte. No zaplatím, co bych nezaplatil. Nic brát nebudete. Od nás jste pozvaní. Naši jste hosti. U nás budete mít všeho dostatek. Nechte ju, mami, že vám stojí za slovo. Nechte ju. Copak nevidíte, že ona musí mít všecko po mně? I tu kapelu. Co bych chtěla mít po tobě, to bych ráda věděla. O tom přece mluvit nemusím, co každý vidí. Jen to řekni, no, co bych chtěla, jen to řekni. S tebou já se zahazovat nebudu. Holky! Už se nezlob, Mařenko, kapelej, vaše to dá rozum. Ještě jednou řekni, Mařenko, ještě tak jednou řekni. Haló, máte jít? Zkazuju vám, že máte jít, že se čekat nebude. Nebul. Nebul a vdávej se, slyšíš? To chce žít s tímhle pometlem? Nebrek. Jestli něco zahrajete, čerky. Kluci, prosím vás, zahrajte něco. Ještě nějaký řízení. Franto! Karlíku! Kde je kdo? Pojď mi píchnout. No pojď, šoupnem tam dva pytlíky. Šup, šup, šup. A jeden. No švihom, švihom a těrem. Že bychom dali ještě třetí? Pojď. Říkal jsem ti, tady končím. Tak šup. Tak díky. Thank you.
Kde pak, synku? V sobotu jezdí jenom autobus po ránu a pak už nic. Je, promiňte, já jsem chtěl limonádu. No to mám jenom pro babi a školní děcka. Přece bys je oni nechtěl připravit. Kde tam běž? Kolik? Kolik, Božka? No tak, Božka, Krucina, kolik? 10. 10. Já se vám poptám, chcete? Třeba někdo pojede. Děkuju. Je tady srnčí guláš. Dáte si? Dobré. Slávku, jsi to ty, chlapče? Je, dobrý den, stričku. Sakra Božka, co je dneska s tebou? Ale, nějak se mi zatočila hlava. No, že nejsi na tý veselce? No to je právě ten malér, mě ujel vlák a jedu strašně pozdě. Jaký malér, je to tvoja veselka? Není. A i kdyby byla tvoja, tak řeknu rovnou štěstí, protože v takovým pádě je ujeté vlak hotový štěstí. No ne. No. Zatím nikdo nejede, ale budu se ptat. Děkuju. Chcete lístek do tombole? Za chvíli bude. Božka, přines pivo. Prosím tě, počkej chvíli, mám práci. Ty si mě nepřej. Tak který číslo? Víte, já jsem si zapomněl. Já vám dám sedmičku, jo? Já jsem sedmýho rozená. Tak. Je dobrý. Mám dost. Ričku. Co pak? Kdo tady tak jezdí s nákladňákem? Prosím tě, seď chvilku a tu veselku půj z hlavy. Jedi tu s náma zle. No, ale co ne, ale vy mi nerozumíte, já jsem přijel nákladňákem. A nechal jsem tam tašku. A jaký byl? No, normální, modrý. Ano, ne, já myslím ten šofér. Ty měl hubu trošku takhle? Jo, myslím měl. No tak to byl Ludva, ten tady bude každou chvíli, no vidíš. Seď a pamatuj si, že řádnýho člověka se dočkáš všade nejlíp v hospodě. Sedm má zajíca. Počkejte, já vím, kdo má číslo 7. Vyhrál jste. No pojďte. No vyhrál jste. No vidíš, ty tady ještě uděláš štěstí. Vidíte, říkala jsem vám, že sedmička je štěstný číslo. Je váš. Já jsem vám to ani nezaplatil, tak... Ne, na placení je času dost. No, co já bych dělal se zajícem, možná, že vy... Jenom si ho nechte. Možná, že mě někdo vezme cestou. Ale uvidíte, že za chvíli někdo pojede, pak? Mazek. A ty podívej. Pusto. No, pojď. Tak poslouchej, chlapečku. Abys rozuměl. Rozumíš? Dobrý den. Zdravím tě, fanouši. Co tak vekvalt? Ale já jsem... No tak jen... už, ať tě vidím foukat. Jo. Nebo ti to napíšu na černý konto. A co ty, krasavče? No, víte, já mám malér. No to vidím. Teď jde o to, jestli nebudeš jít ještě větší. Poněvadž... Mě nejseš nějak povědomej. No, já jsem přijel na svatbu. Teda no. Nesem, k nám do Lužic. Do Lužic. No. A ujel mi vlak, takže jsem... No zkrátka jsem mě přivezl nákladák a tam jsem nechal nástroj. Jo, nástroj? No v tašce, v nákladáku, víte. Já jsem právě vás chtěl poprosit, jestli byste nemohl jo. Nějak... Takže na veselku, kdo... A nástroj? A co teda děláš tady? No teď vám to povídám. Teda... Víte, ten nástroj je hrozně drahý a já ho vlastně pořád potřebuju. Jo, jo, tak... Dělám to moc nerád, ale budu muset nalídnout do tvého občanského průkazu.
Ten tam taky zůstal v té tašce. Jako ten nástroj a vůbec peníze, no, všechno. To vidíš, no, tak pěkně si začala teď tohle. Nástroj nemáš, občanku nemáš, nic nemáš. A ještě by se spral. Ale já jsem se nechtěl prát. Pojď pěkně sebou. A když budeš rozumnej, ty budu rozumnej já. Takový nevěsty bylo, kdyby se aspoň trochu na svatbě nepoplakala. Tak je to. Člověk ty děcka vychová, sama starost a najednou se to vdává. Sakra, chlapi! Napijte se, hrajete jak na funosy. Já jsem vždycky říkal, jak já se ožením, tak budu mě solo na návsi. To mě teď zahrajete vy. A hned. Maňo, pojď. Tak znovu a pěkně po pořádku. Ale když už jsem vám to všechno řekl. Přijel jste v nákladňáku. Jakým? V modrým. No tak to vidíš. Tomuhle ty říkáš výpověď. Když řeknu jakým, chci vědět značku a číslo. Ale to já nevím. Pane Prášek, chcete kafe? Ale slabý, to ti povídám. To je těžký. Necháš v nákladňáku tašku s dokladama. Ale hlavně ten nástroj. A hlavně ten nástroj a nic o tom autě nevíš. Ale no tak nevím. Dovezl mě až sem, říkal, že tady končí. Akorát jsme naložili ten cement. Cement? A kdy, kde, kolik? Ale tam já jsem vůbec tu tašku nevykládal, teda nevydal. Kolik bylo to cimentu a kde jste ho vzali, chci slyšet? Asi 4 pytle. 4? Nebo 3. Aha. Vlastně, jo, 3 pytle. No vidíš, krasavče. A je to venku. Počkejte, vy si myslíte, že jsem jako kradl, nebo co já bych dělal s cementem, prosím vás? Ten šofér zkrátka nemohl nikoho sehnat, kdo by to naložil, tak jsem mu pomohl. No, bodej by někoho sehnal v sobotu. A ty mě chceš navykládat, že on byl línej naložící cement, který přijel ukrást. A mě vůbec nenapadlo, že ho chce krást. Ale mě to napadlo. Sakra. Pane Práše, on nic neudělal. Teď je tady chvilku. 2 cukry, že? Tak ono je to ještě takhle. No to vyjde do tebe, neře? Jak vypadal ten šofér? Měl montérky. Výška, barva hlasu, oči, zvláštní znamení. Spíš byl menší, měl čepici. No to toho moc není. Ale chápete, mě jde hlavně o ten nástroj. Jo, nástroj. Tak když nástroj, tak nástroj. Jdem, krasavče. Pojď. Vstaň a půjč mu klarinet. Co ještě, prosím vás? Klarinet a basta.
Za prvý je to z moci úřední a za druhý máš u mě moc velký černý konto. Tak pozor. Co? Hele, tady fešák si s váma zahrá jeden kousek. Něco se solem. Jen tak z listu? Vyloučený. Je to v úředním zájmu. Tohle je sehraná kapela, prášku. Nechcou mě dvostory. Milej holku, spravedlnost se někdy ubírá moc složitýma cestama. Beru to na sebe. Viděl jsi to? To nebem, jo. Děci. No, prosím. Tady to máš. Ale je to těžký. Hoši, tu skládinete. Sakra práce. Klarinety jste, že mě to hned nenapadlo. Ale ten konec nechci vidět, který z toho půjde. Výpověď je ověřená. S klarinetem ti to teda jde. Jedem. Počkej, prášku. U koho ty fokáš, chlapé? Tamhle je. Co? No ten šofér. Sakryšu dva. Víš co? Seď tady a hrej, hned jsou zpátky. No tak pojď, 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 pojď. Božka! Ta Božka má dnes spát. Co? Jenek Bet, to je jasným potvrzením mých dávných myšlenek. Klarinetisti jsou jejím temným osudem. Zatím nic, ale až mi přijde ještě na oči, tak se mu stane. Tomu vyřiďte. Kde je? Ta černá ovca. Ovca nebo berán, všecko jedno. Teď mám soul a ferty, chlapi, hrejte. Je tady modrý náchodák? Ty. Nechal nám tady tohle. No vida, klarinetista. Nástroj je na světě. Prosím vás, co se mu vlastně stalo? Co by se mu stalo? Fokal na myslivěckých hřmanicích. Pošlete si pro něj.
Tady ho máme. Rodina pohromadě a pán si fouká někde po hospodách. Žádný strachy, přivezu vám ho zdravýho a živýho. Pojedem si pro něj a všichni, pojďte. Ty ho necháš tě samotnýho? Do hospody? Jak si ho vychováš, takovýho ho budeš mět. Alou, za ním povídám. Mazej, ještě mu rozbiju hubu. Mazej ti říkám. Si dvě lidi se zabijíme sami, až to máme za volně. Hoši, co jste si, teď jsou tady já. Pozor na černý konto. Vezeme ti nástroj, co tomu říkáš? Poslouchej, kdybych tvý mamě neslíbil, že tě přivezu živýho a zdravýho, tak s tebe nadělám 6 takových malých, jako bych ti jednu lisknul. Veno, pust ho, slyšíš? Vždyť ho udusíš. Veno, promiň, no. Se na mě nezlobne, ty sele moje milovaný, ty seš tady taky. Ty jdeš do hospody a já budu sedět doma, ne? Po veselce. No jo, já vím. Ani solo nebylo, viď, ale... Maňo, kapela už tady je komplet. Ludva to má stejně spočítaný, tak mě dej kafe. A zase se křeft pohne. Nestalo se vám nic? Co, kdy, teda... No, jak jste letěl z těch schodů? Měla jsem o vás strach. Jo? No, dobře to dopadlo. To mě by se odsaď taky nechtělo. Vážně se na mě nezlobíte? No, vůbec ne. Tak ještě něco zahrajte. No, moja řeč. Pojď si zahrát. Taky je zahrá, lumpěden. A mě solo. Solo něco stojí. Pak je asi nějaký škrob. A to se vám ještě přivedl po silu. Chlapi, zahrájte mě všichni. Tobě vždycky. Maško, solo bude. Už je zvuk. To bych si dal líbit a i na velkým bále. Podívej se, jak to tu mládež pozvedlo. No aby ne. Řeknu ti, něco takového bychom měli udělat častěji, když máme na tu mládež působit. No řekni sám, furt se to fláká někde venku a do hospody to nezandě. To máš pak těžký působení. Já jsem malý myslíveček, tohle jsem ještě neslyšel, synku. Vy ti přežveš celou hospodu. Nemám vám toho zajíce schovat do kuchyně? Sakra, to teda ne, mladenci. To teda ne! Co? Na mý veselce ty! Vás schovám! Magnus, každý toho vidí!
Co blbneš, vole, to jsou já? Teda, Havlíčku? Je? Tohle je hříšná ves. Kde pak, synku? Tohle nic není. To za mýho mládí, když se v týhle hospodě něco zemlelo, nezůstalo nikda ani jedno štamprdle celý. Půjče mi to. Co? Toho zajíca. Na. Tak. Lidé, pročku? Lidé. Nebojte se, nic mu neudělá, jenom rada lidá. Zůstaň. Jdete pozor, máme tam složený cement. Cement? Budem stavět chvilku, kaž. Viděli jste Bořku? Tam se zase ztratil Slávek. Vlády netista, on není s váma? No vida. Tak v tomhle tom pádě je marný každý naše snažení. A taky zbytečný, co říkáš? No, a máš to. Na mý slova došlo, sakra práce. Ale na každé páto zkusím. No co, no. Uznete sám. Je to ode dneška můj příbuzný, tak jak já se můžu dívat na to, když je v nebezpečí? Co by řekli lidi? Ty mlč. A buď rád, že máš veselku. Poněvadž už hezky dlouho nepamatuju, že by někomu mohlo za půl hodiny tak stoupnout černý konto. Jděte do hospody, když chcete řvát, pan do jedna! Panenko Maria, co se stalo? Je doma Božka? Ale není, teď máte tancovačku. Slyšela bych ju, než přijde vždycky jen na půl boka. No, kouk musela, jak povídám, není, musela bych ho přeci slyšet. Božka! Ale máte vidíte, že to nejde. Au. Božka! Pojďte! Říkám, že není doma. Vidíte, hospoda je vybitá a není kam složit hlavu. Já ju přerazím. Co má kde schánět po nocích? Poslouchejte, co to tam má ten pes? Kočka! Zákos, kočku, pan Hart! Fuj, necháš toho! Tak to se na ňu podíváme, na tu kočku. Teď je to zajíc. No prosím, zajíc a zakousnuté. To psa si uvažte, nebo boh, jak vystrčí čumák ze vrat. Poslouchej, ten zajíc je střelené a dobře napředek. A to bych řekl, podívat se ostřel sám. Podle mě je to ten zajíc, co vyhrál ten klarinetista. Ještě má pětličku. Panenko Maria, jak je zas klarinetista? Já ho ochráním. Je to teďka moja rodina, ne? Je, tak to je jiná. Zajíc byl řádně střelené, kus je to kapitální. Užijte si ho ve zdraví. Hoši, jste to vy nebo ne? Koukám už chvíli, jestli jste to vy a jste to vy. Děda. Ale děkuju, zrovna o tom přemýšlím. Tak co si zahrajem? To byl jeden
znestříhnu v mém životě, že jste starýmu dětkovi skrze nic tak pěkně zahráli, nemůžu z toho ani spát. Ale pojďte k nám. Co je mý, je vaše. Joši, když je ta řeč, abych nezapomněl. Za 14 dní je tady hasičská. Přijďte si s náma zahrát. No? Čemuž já se jménem výboru místních požárníků vřele připojuju. Sákra. To snad, abych volal na okres pro posil. Nedívejte se. Co pak něco vidím? Nic nevidím. Vylíst, ne? No. Samozřejmě, až skončí, tak já taky hned vypadnu. Počkej ještě. Jsem se skovat třetím králíneťákem. Jo, a máme ti věřit, že ten odložený zajíc je v dobrých rukách. Půjdeš ho mít na smetaně. A v sobotu tam hrajem. Hasičky.